No. Já se mu snaží udělat teplo, víš? No. To je strašné, nemůžeme ani nechat, no jo, Benďo, postarej se, staré, už mu hlavu olizal, už máme novou už má hlavu jak škopek umytou hezky, že? No jo, neboj se, hodný Benďa, hodný, tak, starej se, hodný Benji, jo, hodný, tak, postará se, že o Karla, no jo, hodný Benďa, hodný, tak, zahřej ho, pozor, to má křídlo, neulam ho, počkej, nemůžeš být až takový pečlivý. Mám malinký křídelko. No, hodný Benďa. Počkej, olizej mu hlavu radši. Tam to máme jistější ty, tato. No jo, tak musíme, no. Jo, tak, Karel si protáhne křídelka, že? Kolik, ať nám neuletí nakonec. No, ať nám neuletí, fakt, že jo, musíme dávat pozor. Karle, takže bys už tak zkusil sám, co? Teď, mamko, ta dlaha je na něho tak těžká. A on už umí hezky sedět chvilkama. No to na něho furt těžké, ho to převáží dopředu, on má dlouhý krk. No to protože se mu ty obratle vytahujou. No. Že? Ježíš, Kájo, ty čuně. No to jo. To se dělá. Benďo, pomalu. Pomaličku. Benžíku, sedni si. Tak, a hlídej hezky. Kaj, co ty na to? Tak. Musí trošičku taky ty křídla protáhnout. Nemůže pořád být v té krabici. Viď, Benďo? Ty, on je na něho nadržený jak stetný koza. Protože víš, že mu potřebuje pomoc. No. Já bych zase neměl hráčku, dívat s tím jsem zase máma. Benji, sedni si. A klid. Hodný kluk. To je miminko. Miminko to je, on potřebuje teplo. No, tak. Potřebuje teplučko, musíš ho zahřívat, to je malé štěňátko. Hodný Benďa. No. Jo. Tak je hodný Benji. No. Ještě, že to není Murina. Viď? Tak, Karel potřebuje teplučko, Benďo, hodný kluk. Ty mankote, no jo. Už si ho opucoval, dobře. Jo, už si ho opucoval. Tak, ještě ho jednou opucuj, v pořádku. A je Karel umytý. No, ty by si ho celého opucoval, že? No, tak. Pomalu, Benďo, než mi pomaličku, hodný kluk. No, zářej ho. No má ho hlíže, dívej. No jo. Stará. Že je takové nemehlo, že ten náš Benďa? No jo, hodný Benďa. Ano, hodný je. Tak je hodný. Ale pomaličku, Benji. Tak, Oli, no jo, má rád ten Karel, má tu palici celou mokrou. Pomalu, Benji, pomalu. No, pomalu. Dáme Karla už spinkám, on už tebe bude tak hotový. Viď? Hodný kluk. Pojď, Karle. Chytnem ten tvůj sráč. A ty mankoty, letíme. Ježišmarja. Viď, pojď. No, Benďo, tebe tak dá do krabice i s ním, že? Tak pojď chrápat, jsem ti tam uklidila. Pojď, Evečko. Tak, hodný kluk. Hodný, tak, budem dělat hajinky. Se musí na tě noha naučit stát, no. Co? Se musí na noha naučit, to neumí stát na tě noha, víš? Tak on potřebuje hlavně tu váhu, že? No právě. Tak pojď tady. Tak, lehni si a pinka. Opři si hlavu na ty tvoje bydýlka, co tu máš. No. Bože. Tak, počkej, já to uklidím trošičku.